konečné za jednu minutu. Slyšíte to, jo? A to jsem sotva přijela, hele. Tak si dám aspoň kůštěk. Nazdar lidi, Jarka Broky. Linka 14, odpolední a pěkná špička. 5 minut jsem sem vzdála tady, jo? Před vjezdu do smyčky, protože bába s nějakým oplem viděla mě, že blikám, a ona mi tam najela na kole a pak se divila, že nemůže jít dál. No takže 5 minut kvůli smí jsme tam stáli. Jedu. Ono ani na tom spořilově nebude teď jako moc času. Protože tato linka, ta je naknopovaná. Tak akorát na malý otočení tady, ale. Jo? Ježiš, to je slunce. Počkej, půjdeme. Tady, než to paní zahlásí. Než to paní zahlásí. Kousnout se akorát dva mananinky. Ale ještě, že jsem byla dobře najezené. To jsem přesně věděla, že to takhle dopadne, protože tyhle ty 14-kový nabušeniny špičkový znám. Konečně za jednu minutu. Tak já vám to snad neřeknu. Tak musíme teďko na přestávku. Ano, musím jet. Dneska je to teda, přátelé, fakticky bláznivý den. I o té přestávce. Představte si, co se stalo. Přijedu na Palmovku, nemám tam střídajícího řidiče, volám na dispečink, že jako nemám střídajícího řidiče, takže samozřejmě pokračovat v cestě dál. Museli povolat zálohy, aby mě vystřídali na druhé straně. A samozřejmě už mám i prodlouženou přestávku, což je velice dobrý. No jo, jenomže hele, ten šok, jeden šok za šokem. Přijedu na Vysočanskou, zvoní telefon, tak se říkám, asi mě volá tady výpravčí, že nemají tu, že nemají tu zálohu a že prostě budu pokračovat dál v trase a že to pak budu muset nějak řešit, protože to už jsem taky zažila tady. Jo. No, nebyl to výpravčí, byl to můj syn. A já vám teď řeknu, že kdybych nebyla v práci, tak si okamžitě dám panáka. Volal mě informaci v rámci radostní zprávy. Tak přátelé, jsem dětko bába, mám vnučku. Ty, já se z toho nemůžu ještě zpamatovat. A přesně jí mám už. Je 18.34, tak 3 hodiny a 34 minut. Já vám ještě nebudu říkat ani, jak se jmenuje. Ani vám nebudu ukazovat fotky, protože to samozřejmě čekám, až můj syn Martin oficiálně pozdílí, abych se s ním mohla pochlubit, ale budete je mít na Facebooku, jo? Až to bude oficiální. Ale já už jsem to prostě nevydržela a musela jsem vám to říct, protože jak jsem měla dneska všechny ty stresy, jo? Prostě z těch špiček a z těch, tak tohle to mě teda jako absolutně nakoplo. Tak já jsem dětko bába. Čumíte, co? Tam si tady to kafe a vystřídávám další linku. Páni, to já tomu pořád nemůžu věřit. Se Martin konečně pochlapil. Obrovská gratulace. Tak čerstvá dětkobába dorazila na spařilav. Dětkobába odkontrolovala. A dětkobába si půjde dát kafe s dobrou pokroutkou. Teda já tady mám i polivku, jo, ale já vůbec nemám hlad, hele. Normálně fakticky vůbec nemám hlad, já bych tady vařila nějaký polivky. Já jsem si koupila v Bile hráškovou, tak si asi nechám na doma. Se mnou asi ani dneska nebude pořádná řeč, jo. Já tomu fakticky nemůžu ještě uvěřit. No, hele, ačkej. A ucpali jsme smyčku. Koukej. Je ucpaná smyčka. Jejce na co? Čau.
fronta, člověče, tady byly, asi se tady řešila nějaká oprava, že to bylo ucpaný, nevím, a jedno. Víš, hele, polivku jsem si koupila, jo, jakože si tady udělám, no, tak ráškavou, výbornou. Ale jak říkám, já nemám vůbec chuť, vůbec nemám hlad, panáka bych si dala, no toho si taky dám. Vy dáte se mnou, ne, že jo, večer, no tak to jo, to musíme. Tak. Kafe mám tady a byla jsem si koupil ještě tady tyhle ty moje oblíbené trojhránky. Jo, a on nebyl vůbec ani čas říct, jako jestli jsem teda byla dobře, ne, ne dneska nebo ne. Já jsem byla, prosím tě, před prací jsem byla... Odjezd konečné za jednu minutu. Tak se na to podívejte. To nestihnu vůbec. Vepřový a týrka na cibulce. Ty byly. A už doma. Jen co jsem přijela domů, tak jsem šla za mámou nahoru a říkám jí, všechno víme, už všechno víme, Martin to všechno prostě rozhlásil tuhletu slávu naší rodinou a máma hned říkala jako, no díky, já taky už mám vychlazenou flašku šumiče, taky škubnem, a já říkám, ne hele, nech jí na nějaký den, až nepůjdu druhý den do práce, protože já jsem fakticky dneska utahaná, máme ty dlouhý šichty, jo. To vypijeme v následujících dnech. I polivku, já jsem nic nejedla, polivku jsem taky vyexpedovala do lednice, jo. No jo, ale zase na druhou stranu jednoho panáčka si dát musím. Teda musím. Chci. A dám si tady tohohle toho výborného Francouze. Tak. Je přesně ono. To je to správný. A nejlepší pro takovouhle příležitost. Tak já bych měla taky jako pronést nějaký přípitek, že jo? Tak jo, tak. Maličká. Připijím ti na zdraví a přeju ti, aby se ti tady na tom světě a mezi náma hodně líbilo. Ahoj! No, a jdeme chrnět, přátelé. Chrnět. Včetně mě. Čau, Jirka Bruky, ahoj.